Viděl jsem už hodně stavebních pozemků, ale žádný z nich ještě neměl přírodní říčku a tolik zrostlých listnatých stromů. To je něco, co jsem vážně ještě nikdy a nikde neviděl a dělá to z tohoto stavebního pozemku jedinečné místo pro harmonické rodinné bydlení. Nacházíme se v malé obci Sembratec, která je vzdálená jen 8 km od Benešova. Do Prahy na Chorov se dostanete autem přesně za 30 minut. Pozemek se skládá z několika na sebe přirozeně navazujících stavebních parcel o celkové výměře 3614 metrů čtverečních. To ale není vše. Majitelé si totiž před časem k pozemku přikoupili také les o velikosti 4,5 tisíce metrů čtverečních, který přirozeně navazuje na zadní část pozemku. Celkově tak můžete vlastnit pozemek o velikosti téměř 8 tisíc metrů čtverečních. Máte-li rádi přírodu a naprostý klid a zároveň vám nevadí do Benešova nebo do Prahy dojíždět, neváhejte se nám ozvat a rádi vám tento pozemek ukážeme. Podle mě se jedná o ojedinělou nabídku, která se na realitním trhu dlouho neohřeje.